štěstí. Štěstí. Přejeme hodně štěstí v soutěži. Přejeme? Hm? Přejeme. Přejeme. Přejeme hodně je... No, hodně štěstí. Štěstí. Vy? Je. Ke Patěmu vyroší linky do Prahy. Je. Výročí. Výročí. Linky. Linky. Do Prahy. Do Prahy. Oh, hey! Well done. I'm Czech, you didn't know that. Wow, I have to say that was not bad. Come on. Yeah, that was very good. Jsem ke Czech. Všem našim českým fanouškům přejeme hodně štěstí ve soutěži. Fantastic, that's good. Give me the Czech passport. Meanwhile, I forgot to say the first word. Ahoj. Yeah. Forgot. Jménem Arsenalu. Senelevsi ke patemu vyroší linky do Prahy. Well done. That's unbelievable. Even at the accent. I have to say, you're getting better and better. Yeah. Dedicated to Tomáš Rosicky. It's unbelievable, man. I'm good at languages. Všem naším českým fanouškům hodně štěstí v soutěži. That last one I can't do. Just cannot get that. Přejeme hodně štěstí v soutěži. Yeah. What they said. Všem naším českým fanouškům. Přejeme hodně štěstí v soutěži. Well done. Yes. Oh, yes. Yes.